Tak, jedeme do Itálie. No, Ondrášku, kam jedeme? Co do Itálie, což mi je úplně jasné. Hej, ale tam je svobody. Máš ho tam, jo? Jo, mám jejich autobus. Co děješ? Jo? No. Čau. Jenom Vietnam. Máš tam Martí? Jo, mám. Ty, Andráčko, tak kde pak máme autíčko? Veď Martí, ukažte, hele, tamhle je. Ondro, běž tam, jo, pojď, takhle se postavte, tak. A já vám ještě udělám fotku. Co děláš? Takhle. Ne. Takže dáme si svačinku, jo? Natočíme. Tak Verunko, ahoj. Verunko, ahoj. Tomášku, ukaž se taky. Ahoj, čau. Čau. Tak, ahoj. Tak. Jdeme tady. Tak, já natočím ještě auta, jak máme tady. Tak co? Co pohuj? Tak co, hej. To jsou hory, Martí, tamhle, podívej se, to jsou Alpy. Víš, na Rakousku, a teď pojedeme do italských Alp. Jo, je to pěkný. Hustý. To se taky těší, že jo? Tak, kluci. Jo. Tady to všechno. Jak se, Martí? No teda, vy jste šikulavé. Jo, a můj svaly. Tak, abych nás taky natočil. To tady vidět, vy? Aha. Aha. Tak Kondráčku, kam vyrážíme? V jakém jsme státě teď? Jestli pak to víte. Rakousku. A teď pojedeme Do Itálie, takže na Itálie. To vidět. Jo, vidím to. Ještě pak se svý strany. Ale říká, že tohle teď prosím. Dvě hory. Teď kluci, za námrtí veci. Tak kluci, ještě ne, jo. Tak počkej, já to vím. Tak děti, tak jsme tady. Tak pojď mi to, Marti, ukázat, pojď, jak to tam máme všechno, pojď. Pokoj 37. Pokoj 37. Nejdřív pokoje, Marti, pojď. Takže tady máme ještě bordel, trošku.
Na dveře, prosím. Jo, zavři dveře. Tak. Takže tady máme koupelna. Tak, schovej koň. Pardon. Tady je koupelna, tady máme. No, a tady je dokonce i zrcadlo. Ale jaký hezký výhled. Tati, tam je zrcadlo. No. A posouvací, ale... Jo, to není posouvací. Ne, nehodě. Marti, otevři mi, ukaž mi teda ten balkon. Pane uvaděči. Tak. No to je hezký. Hele, ještě tady, Marti, hele, ono to jde dál. Ukaž mi to tam, hele. Stoleček. Máme napravo. Tady můžeme sušit. Tak, hele, ten výhled. Tak já jdu. Počkej. Je, pšíky. Ten je výhled, Marti. Máme napravo. No. Tak, kuchyňka. Martina, podívej se, koukej. Martina, co dělá? Tak Ondra, jaký to je? Tak tušíte, to je to. Pláž je vážně boží. Boží, no Se teda. musíte pustit. To je obrovská, podívej to moře, vy. Draky. Tak co? Tady, Marti, tak jak se ti to líbí? Dobře. Tady jo. Co, to máš dobrý, vy? Ale tam jsou nějaký boje. Tak si to dáme tady, pojďte Martina, tady udělej hromádku. Tak, tady si uděláme. No, můžeš Ondrášku, pojď, to jsou vlny, já jdu taky. No. Jo. No. Tak. Martina, půjdeme takhle brzy, jo? Jo. Tak nebudete mít místo vedle nás. Promiň, ale to. My jsme minule přenášeli, viď? Martina, čau. Co? Jsi si dobře zařádil, vy? Zaplaval, vy? Konečně. No. Já budu řídit. Já budu řídit, jestli nechci. Nunca by měla jet, no. Já tam vyšel asi Ale tady nějaká modrá budova, není to naše. To jsme tady rychle. Ale ono to bude hezky zem. To vymažu. Udělám střih. Náhodou bydlení je teda dobrý. Jako Jo. Jsem teda čekala, že bude hrozný. Jo, to bude krásné. Na to, že bylo jako... Máme krásnou chodbu. No, opět. Já jsem to dobře vybral, že jo? Akorát, že my teda máme, že jo, my to máme jako dražší. Protože vás je jakoby víc, jo, kvůli tomu? Jakoby 7. Aha, no jo, tak, Protože oni neměli nějak pro těch, aha. já nevím, kolik jsme chtěli, pro 5 nebo pro 6. I s malou. Já taky vždycky počítám. Tak naléme si
První Čajky. snídaně. Tak máme venku, viď? Jo? Kysáček dáme. A půjdeme na pláž. Jedné, takže si dáte oplatky asi, co? No. A já si dám si taky oplatky. Bude tam jedna kobliha. A tu si dám na Protože tam není vodu. tak máte v dokumentu. Krásný, vej? Tak kluci, jak jsem to uvařil? Fíňo. Já si dám taky. Tak, to máš na točně, já budu jíst. Dělám takový dokument, víš, než... Tak. Já nemám co jíst. Jo, Tak to bude. Musím teda vyfotit taky, jak s dovolením můžu, jo. Sebe líbeně líbí. Češi u moře, to je. Hele kluci, kup, sušenku do ruky. Dobrý jste dám. No, vidíš. Co? Chci vy hned? Já to akorát dojím, nevadí to. Ne, jeste. Dělej hned. A to stíníš. 2 minuty. No, já jsem udělal 2 to, minuty. bez cukry. Chceš si dát tu My to máme v pytlíku. My to máme v pytlíku. To máte za sušenky. To jsou výborný tady. Člověče, nějaký luxusní. Pane jo, jste se rozšoupli na dovolený. No, tady máme brambůrky tady. Hele, já jsem říkal, vy sice budete chodit na ty pici a tak dále, ale my si tak nažereme taky. Máme brambůrky, křupky, všechno vezmu. Jo, Já mám samý bonbony. Chipsy ještě máme. O to nám chybí, my máme jenom bonbony, ani čokolády. Máme žvejky, kolatý Švejky, když máš tu švejku, dáme jsou na mě. A jich mám strašně moc. Taky máš, jo? ještě máme to místo. Jsou se. Nějaký bonbony, no. Tak jdeme kluci, pojď. Byly koulečky, ne? Tak co maluješ, Ondrášku? Ale, no, tak je Freddy's. Jo, nějakou postavičku, viď? Když si potom dát, tak si ti hezky maluje ten. Tak, snídaní. Tak já natočím venku, jak to je, jo? Jo?
Barev je úplně prázdný. Tak už přijel. Aha. Téčko. Jsme dole. Tak, jdeme do auta pro věci. A slyším cikády. Tak to máme nahoře bydlíme. Slyším Ondrovaš sem. Tak, tady parkuje naše auto někde. Tak, už ho vidím. Tak, dáme tam nabít mobil. Tak, tady máme dálniční známku Rakousko. Českou. Tak, to si dobrá gulášová, jo? Jo. Já si dám taky. Tak, dáme jídlo. Zlízte jako Ondruška. Tak, dobré chutnání. Bez Jídání. Já bez povídání. Akorát jsem to tak hustý jako včera. No, dneska to nemám horký, viď? To rádi. Tak hop, Verunko, hodím to.
Tak co hraješ, Marky? To je? Jo, to světlí trochu. Tak co tam máš, Ondrášku, co hraješ? Angry Birds. To ti líbí, ne? No. Tak si zatím odpočívejte, no. Půlovi taky, jo, líbí se v Itálii. Jo. Tak, no to bylo hezký záběry. No, Čau. čau, ještě mě. Martine, natoč. Chyťu i vezmu, to je hustíca. Paf! Jo, ten krk má tak připálený. No, si ho já dofotografuju. Ale není to tolik. A protože... Zaražená. Čau. Autorita. Ja, čau. Ale si nějaký hrabat kostýmy. No tudy se tam má jít, my jsme šli takhle okolo, víš. A potom to obešli. Takhle jsme to obešli. Ne to. No. Milanem máme plusový body. My jsme mluvili s paní delegátkou a ona... Jo. To tam, čau, tak jakou si dáte? Madelku. No, Já jsem... a nebo nějakou pistáci? A tam jsou tam, kde jsou moc hnusný. Jo. Jo. Šmulová. Tak, jak to chutná, kluci? Tak. Tak. A to už nikdy nebudeme mít. Tak. Po krizi už. Tak co, kluci, jaká je fontána? Jak se mění barvy. No. Jo. A teď je to takový kusný. Jenom jak přijde, že to měla být chodit takhle nahoru. Jo. Mary, podívej se. Já vás tady vyfotím. Hele. Ondráčko, noční život, vy. To je ale... Tam vytahuje, vy? Jo, já musím sebe zbavit. Co tam je? A teď dávají pěst. A bych chtěl taky dát pěst. Víš co pěst, tati? Hej, to je zadarmo, tati. A to je zadarmo, to nestaň. To je zadarmo, to není zadarmo. Si nevím. Tak co, přivoláváš Víta? Jo. To není tak. Pojedeme výtahem, jedeme, pojď. Pojď, pojede výtahem. Pojď. Klíče vemte. Tak. Už to Ondra je? Ještě ne, jo. Tak Ondra, zmáč si té, jo, tak jdeme. Jo, smáčko jsem ho. A když se to nezasekne. Boj, se nezasekne. Jo, už se to otvírá.
Tak, smačky. Tady. Tak, hezký. Máš nějaký jiný boty, Tomáš? Hej. Čávec. Nenatáhni se, Ondráčku. Já jsem dobrý. Je na botě. Chlapá tatínka Hele, ona má... Teď aby mu vlezlo dolů. Teď nám vleze do tašky, podívej. Do boty vleze. Já nechám si ji jako domácí zvířátko. Počkej, já bych se ale nedostal ty boty, pozor. Teď nevíme, kde je. Tady je, Boto. pozle pod tašku je. Už ji máš u nohy, bacha. Počkej, tak já se Tady. nehýbám, jo. Tamhle je. Ty prýsíš, jo. Tady. Jo, já si ji zvětším. Počkej, Já tak se ti nehejbejte. nezašlápne. Jo. No to mi kude, jde kam do trávy. Tak, počkej, nech jí chviličku, já ji natočím. Hele, mám ji Počkej, zvětšenou. počkej, nech ji vychutí. Tak, hele, Víček je krásně velký. Vyfotí. Vyfotit jsem ještě. Počkej, já ji vyfotím. Vyfotí. To je krásná. No, mi to Máš nejde takovou přepnout čurávy. zase. Martine, přepni. Pět bodů, víš? Jo. Tak. Cvičí zambu, nebo jak se mu říká? Zumba. Jo. Takže včera koukal některá tu, co si mám jde do líbu. Jo. Ani nevelí, by že jí natáčí. Tak. Počkej, dáme ho tam, jo? Bude to. Potom dlouhý, jak by si... Počkej, Já bych to tam uměl dát, No. jenom bych potřeboval... Zkus to, vem mobil, já to udělám. Pojď. Víš dálky. Dělej, dokáž. Víš z dálky, Martin. Ne, tam je nic, co nemůžu. Chceš ho udělat, abych ho dokázal. Podržte to a ty tati teď táhej, no. No a je to. A je to tam zasuňte. Paráda. Jinek jede. Verunka jde. Počkej. Tak. Tak, můžeš.
No, vylídni. A hodem do moře. Tak, dáme si kuřátko. Chceš pití, jo, Martí? Jo. Mapy si dáš. No, velice chutná. Ještě to stehníko? Ale nemluvský přeci, Andrej. Jak chceš, aby to natočí? I ty taky. Marti, říkej, jak je dobrá. Říkej papej. Je výborná. Je výborná. Je hnusná, viď? Ne. Že není dobrá. Je dobrá docela. Jo, docela. ale víš, že je sladká, nezdravá. To Vašek taky říká, jo. Že docela jako dobrý Je dobrá? Jo, výborná. Jenom docela, jo. Tak to je skvělý. Pozor. Jo. Tak, dobré chutnání. Radka, hej, špagetky. Mám tady další menu. Ty jsi tady? Tak já jdu taky tam. Ne. Tak jsem u Véček. Ty jsi taky u Véček. Turec! Tak, to hraješ, Andráš. Ty jo. Jo, jsem zabil. Koho jsem zabil? Mina. Jo, Turetu. Tam je další mina, to tam já nejdu. A kolik jsou vidět nejdu. Tady už, Ondra, tady. Tady, jo. Budeme hezky. Ale dneska ne. Ondra! Tady, Ondra! Ondra! Taky máš zuby, jo? Dobrý. Dobrý,
Ne. Tak. Tak tady buďte někde. Beru koupla. Dobrý, tak co, pojďme do vody, vy. Teď se hezky. Příjemný, vy. Ať se otočí. No, ukaž, jak plaveš. Zahrabávám. Řekni, že budeš? Teď? To by bylo lepší z druhé strany, ale Tak já ne proti slunci. můžu? Můžeš. Připadám si nahej. Jako nahej, jo. Teda ty jsi jak umí, tak jsi tady jak faraon. No, tak pojď. Tak pojď můžeš. No teda. Ty si No ty vypadáš. No teď se máš vysehat, neumej, dej. Tak co, jedeme na tom vozíku a oni jsou opravdu před náma. To se tady hodí a hezky řídí. A co na to? Blinker by tam měl. No, nemá to. Ježiš, Martin, zaber. Pojď vedle ně. Opatrně. Tak. Čau. Tak my se taky vyměníme. Opatrně. Tati, zastav. Můžu zastavit? Počkej. Zastav. Tak chceš jet? Tak Jo. zbrzdi. Tati, se nevymění. Čau, čau. Tak tati. Jde? Neboj, Ondro, to sura. Jo, teď bude zatáčka, já mám rád zatáčky. Teď vyšlapej. Ne? To do nich nabourá. A nebo kdybych Ondro chtěl, tak mám brzo. Ruční. Je to ruční brzo, zároveň je to i jako plynová brza. Škoda, že to je tmavý, není to moc vidět. Ale bych chtěl mít doma. Jo, komíčka tady. Pozor. Tak, zatoč, Marti. Je to ruský něco, ale není úplně, je to něco jako ruský kolotoč. Ale není úplně právě ruský, víš, takže je veliký, je větší, když to je ruský. Jo. Ruský, jo. Ale to je super. Musel by se ukolovat taky. No. Teď můžeš. Jo. Pojď. To je to na furt. To je hustý. Opět je světla velká. Jo, tam bych rád žil.
To nemůžeme, někdo nám to ukradne. Ano. Tady jsem ti to dal. Co je dobrotka, Ondrášku? Jo, je to výborný. No vidíš. Natoč mě. Pizzu. No. Jo, jede se mi dobře. Ty. Ano, jde se nám vážně moc dobře. Jo, je to šílený déšť. Hrozně moc šílený. Nechoďte tam. Tak jsme nabrali benzín, tak pojedeme rovná. Ve Bione. Viane, ukažte na mapě. A jak se to moře jmenuje? Jak se to může jmenovat? No Jaderské moře. Jaderské, jo. Tak to, no, tak to má být čistý, veď? Jadran. No, já byly hrozně slaný. Slaný, no jo, moře je slaný. Byli, já jsem teď někdo dělal. No, to bylo vážně. A potom bylo hodně... Martia, byla to studená voda. A nějaký jsem si vzal. Bylo údina, tak jak se chodí, tak Jo. bylo trochu... A jinak horká, ale spíš, viď? A co, jak se ti byly kola? Hodně. Hodně To dobrý. bylo moje nejlepší a to je dovolené. Jo. A jak si jel jak trolejbus? A ukaž, jak se brzdilo. Jo, tak když bys měl tu říct, jaká je taková ta, ale když je úplně také dolů, tak se ti to také zastaví. A hlavně musíte dělat trolejbusy. A to jste taky jeli, jo? Jo. A já viděl, co tam bylo, přece všechno bylo. No, jak to svítilo, viď? No, to bylo úplně boží. Ale tady je vyobrazený kolo, asi, že se tam jezdí na kole, víš? Tady No, to bylo. stezka pro cyklista. No. To jo, to jste... A kdybyste tady měli mapu, já bych vám ukázala, jak daleko jste jeli, jak dlouho jste Jo, jeli. já jsem mi to ukazoval, myslím, tam od biváku, viď? Víš, a No. to byste koukali. No, já jsme hodně dlouho. No. Já bych to tak trvalo, letali No. tak daleko.